Nazdar, vítá vás Blueberry a Mercury. Čau. U hry Counter-Strike a začínáme na nové mapě. A začínáme s čistým štítem a čistýma spotkama a to rozbil on. Ano, a já už jsem mrtvý. Chceme říct pár informací, některý i důležitý. Důležitý, možná. No. Trochu. Některý hodně, některý málo. Některý vůbec. Takže s čím začneme? Asi intrem. Intro, jo. Máme nové intro. Mercury si s tím dal celkem dost velkou práci, takže se snad bude líbit. A ten hajzl. Ano, to jsme taky chtěli zmínit. Je tady tenhle hráč, jmenuje se Patriot. A nás docela už jakože vážně hecuje. A já jsem u cajtu. Já jsem s ním a super, jsem s ním teraz. Super. Ty zradče. Já jsem nepřešel umyslně, ale to je jedno. Už se to hodí, no. A právě jsem viděl nějakýho Gaunera, teď to budeš ty, protože ten druhý už je mrtvý. Cože? Jsem právě viděl nějakýho Gaunera. Aha. Neboli tebe. Ouš. Oh, no, to se mi ne. Nepovedlo, to se mi nepovedlo, oh. To je ale hajzl. Super, jsem si zase nevystřelil. Ty jo, ale snad bude audio v pořádku, protože když jsem natáčel mé chabé pokusy natáčet dřív, byly trošku zmařeny tím, že jsem měl blbě nastavený zvuk, takže jsem nebyl skoro vůbec slyšet. Tak se mi to snad teď nestane. Ano, a ještě zpátky k tomu intru. Ty kempo. Ty už jsi mrtvý? Ne, já tě asi vidím. Shit. Sorry, neodolal jsem. Shit. Asi jsem pohořel. Jo, pohořel. Lamo. No, prej ty kempo a sám kempí, ty vole. Ty jsi tam čekal, ne? No a ty ne. Tady to je taková hnusně kemperská mapa, jsou tady samý hajzlové, například. A to nám ještě mě teda připomíná, abych se ještě vrátil k diskuzi o tom intru. Výborně, utekl jsem. A já jsem si s tím dal jakože fakt hodně práce a nevím, jak je možný, že... Já si pohodil Patriota. No, že nevím, jak je možný... No to je jedno, začnu od nova. Cože? Vlastně přerušil, takže nevím, co jsem chtěl říct, nevím, co jsem říkal. A vůbec promiň, nic. Omlouvám se. No to je jedno, chtěl jsem teda mluvit o tom intru. Dal jsem si s ním vážně hodně práce. Všechno přes Cinema 4D. No a Blueberry mě to docela dost mařil. Docela dost to udělání intra. Co kecáš, vždyť jsem tě nechal si to v pohodě udělat. Ano, ale nutil mě furt dělej, pojď na kantra, jo, a... Ne, tak my už jsme to chtěli natáčet hodně... Sakra! My už jsme to chtěli natočit už pár dní a... No, prostě... Se nám to tak trochu nepovedlo, protože... No, když už tak to prostě zmíním, no, máme prostě... Já mám nový počítač, on má nové díly, takže teďka budou konečně prostě super hry, jo. A kvalita na videích. Jo. Teďka zrovna točím snad na navolitelnou nejlepší kvalitu. Na začátku se to možná trošku kousalo, ale teďka už je to v poho. A někoho jsem viděl. Možná. No, ztratil jsem nit. To je zmetek, tyjo. Co jsem to... Můžeš mi to připomenout? Právě jsem málem spadnul do hoven. Něco o kvalitě videí si říkám? Jasně, no tak prostě teďka to budeme natáčet snad prostě v dobrý kvalitě. A... Mám, jestli tě můžu přerušit, máme už naplánovaných hodně... Troll. Tak, hodně... Her. Videí, jako videí. Her, tak to řeknu. Jasně. Třeba já už si, no, se snažím se nad Need for Speedy, Most Wanted 2012, který jsou absolutně hrubý, podle mě. Já Undercovery, ty jsem hrál, no, párkrát už jsem je hrál na PlayStationech a zamiloval jsem se do nich tak trochu, ale já jsem zapomněl nastavit stopky na začátku videa. Ne!
Ty kempo jedna hrůsta. Je to prostě strašně kemperská mapa, takže se tady nic moc jinýho dělat nedá. Takže se omlouváme, kdybychom kempili jako třeba tady Blueberry, který mi v mě docela dost sere. No a já jsem zapomněl teda, omlouvám se, já jsem zapomněl nastavit stopky, takže nevím, kdy to máme přepnout na Mercuryho, takže jako... Dobrý, tak to nějak odhadní, když tak ano, a ty Blueberry už si dej vora, s tím sniperem. Jo, no to jebu asi s tím sniperem. Okej. Okay. Tak to asi nejseš tam, kde obvykle, co? Ne. Takže řekneme ještě něco, nebo... No, máme ještě něco jsme chtěli zmínit, ale už nevím, co to bylo. No, to já nevím taky, počkej... Třeba si vzpomenem! Shit! Blueberry, prosím tě, nekempi, kurňa, teď jsem tě viděl. Cože? Nekempi, říkám, teď si šel po žebříku na poličce. Ne, to se nebyl. Utěk sajtu. Jseš jedinej, protože toho druhého jsem zabil. Aha. Počkejte, já jsem sám. Kurde. Sakra, a nechceš mi náhodou prozradit, kde pak seš? Ne. Teď jsem teď tě zase nevidím. Jo, jo, vidím. A nevím, jestli tam dostřelím. Ne, nevidím. Co mi zdá? A mám novou pistolku, takže... Nebo ne, novou... Odlučenou. A právě jsem někoho slyšel a docela blízko. A nevím, odkud to bylo. A tam to bylo! To snad! Nepřepneme to bylo tady. Nepřepneme to už na TV, nemáme zas tak co říct, takže to bude asi kratší, než jsme původně zamýšleli. Já nemám rád krátký videa, takže ještě chvíli bych to nechal u tebe. No to je vidět u našich předchozích videí, teda předchozích ano. Videů. No. To je krátká videa, nejsou takový dobrý prostě, je to takový... No. Kempo! Ty hovado. Kempo! Já? Jo! Já jsem měl sapík, jinak už bys byl mrtvej, nebo kdo to byl. Au... Sakra. No, takže přepnem? Ještě ne, ještě chvíli bych to nechal. Jak myslíš? Ale je to čistě můj názor, takže jestli chceš, tak přepnem teda na mě. Mně to je úplně fuk. A snad se mi to povede, co zamýšlím. Jo, ale teďka večer jsme se celkem, ano je večer, jsme se celkem rozjeli, pak nás to zas pěkně hodilo dolů a já jsem sám, což je špatné. Já taky. Ne, nejsem super, on se připojil někdo. Docela mě deptá, že tě nevidím. A mě deptá to, že jsem viděl někoho střílet a... A já jsem to nebyl, protože já bych nemohl střílet. Oh shit. Shit, už je to tady. Ne. Mám za tebou. Ha, cože? To jsi nebyl. Shit. Oh shit. Ne. Shit, ne. Ty hovno, jsem radši držel hubu. Jsem měl camp meter špatně, jak jsem tě neviděl. No tak... Viděl, ale jenom po chvíli, že jo? Tak proč to nepřepnem na tebe, aby si mohl, aby mohli vidět, jak v pohodě kempíš? Ne, ty jsi v tom dobrý. No to asi jo, no, ale... Oh shit. Yeah! Co to sakra... OK, tak... Přepnu to asi na tebe. Dobře. Jo? Tak jo. A teď uvidíte obraz přeze mě. Dobrý. Už se to sám to. Nenahrávám. Dobré, já zase nahrávám. Zase nějaká kempa. Jo. Ty. Jo, to je úplně. Ne, sorry. Jo, možná už vím, co byla ta druhá věc. A nejsem si jistý. Chtěli jsme, myslím, udělat vlog.
Ježiš, to ne. V budoucnu. Je to teda téma, který se mně moc taky nelíbí, ale... Ty už natáčíš. Ano. Tak díky, že jsi mi to řekl teda. Dobrý. Tak dlouho. Od té doby jsem řekl, že ty si to vypínáš. Děláš si za mě srandu. Ne. Co jsem řekl? Nic. Dobrý. Ne, tak nevadí. Jako, pokračuj jako, klidně. Jsme teda chtěli udělat ten vlog, asi u nějakých krutý... Ty jedno, hovado. U nějakýho, asi nějakých 100 odběratelů, asi bych řekl. 100, možná 200, nevíme. Pokud se vůbec na to dostaneme, jako i když to je trochu... Já bych nechtěl nic jako dopředu nějak extra říkat, protože stát se může cokoliv. Ano, přesně. Třeba, že Godzilla zautočí na, na Česko a... Já vím, co chtěl říct. To byl takový blbej přeřek. Oh shit, oh shit, oh shit. Oh shit, někdo po mě střílel. A někdo po mě taky. Ani si nemyslíš, že mě oslníš nějakým granátem. A povedlo se mi to aspoň? Ne. Si moc věříš, trošku moc daleko byl. Takže... Kde jsme přestali? Něco o Godzilla. Jo, jasně. No, takže... Takže asi bychom ten vlog teda udělali, ale... Ty repráky tady u toho počítače mi přijdou jako naše intro. No, a jo, vlastně. Já musím upozornit, že já jsem to intro ještě ani neviděl, takže... A já, protože ho teď ho právě dělám na tom počítači. Počkat, ty jsi ho ještě nedodělal? Teď se právě, že jak se tomu, ten odborný název teď nevím, no to je jedno. Teď se právě vytváří, řekněme, jo, to je takový neutrální. Oh shit! Ha! Ty krávo, ty. No, taky mě teď napadlo, co natočit Left 4 Dead. Dvojka. Jo. No, u mě se to ještě zprovozňuje, protože já mám ten soubor samozřejmě od něj. Ano. Takže to... Ale jako já jako nemůžu použít víc jak 8GB flashku, takže se to chvíli musí trochu... Předávat, no ano, protože... každá fleška má svoji kapacitu, že jo, nějakou ubranou už. A vždycky lžou. Ano, a... třeba říkají 8 a je tam 7,2, nějak tak. 7,25. 25, dobře, a díky tomu jsem to tam okolik, o 10 MB nevešlo, no tak, jako. Giga. Jo, 10 MB, jasně. Ne, 10 GB, ty jo. A ten Magors, což je? 10 GB, dobře ty. Já jsem nic takovýho neřekl. 10 mega. Bav. Ty. Jsme vylez přímo do rány. Právě jsem mám spadnout do záchodu. Fuj, to by nebylo hezký. No to by nebylo hezký. Shitky, tam docela lagy, to je asi tím formálním videa. Oh shit, vy jste dva? Jak to, že jsem tě nezabil já? Jo, mám, ne, nemám, Blueberry mě předehnal. Ale mám méně smrti, než ty. No, předešlou mapu to bylo úplně něco jinýho. Jo, no. 30 smrtí, 40 to tak. Měli jsme stejně. Jo? Jo. No. A asi tomu budeme říkat smrtí, protože jako... Jo. Jak se tomu vlastně odborně říká to... Ty taky kempo. Nevím. Já nekempím. Tak kdo to po mně střílí? Já jsem mrtvý, hele, tak co děláš? To je tenhle hajzl. Kung Fu Panda. Známe tady i pár hráčů jako Sam Teplay a takhle, to je takový, no, nebudem zmiňovat radši. To jsi neměl zmiňovat. Jo a jak se jmenoval tam ten, s tím dobrým jménem, jak jsme říkali. Jak když si ho zabil, tak ono ti vyšlo z toho takový něco divnýho. Já už nevím. Ne. Jo, jmenoval se Píchal s mámou. Ne. Jo. Něco s koněm.
Ne, jo, s koněm, ale taky to první, ale to už nebudu opakovat. Jo, vyhulil koně. Vyhulil, takhle. Vyhulil když, koně. Když ho někdo zabil, tak vyšlo určitá věta, takže kde seš? A zrovna ho zabil Blueberry a já jsem mrtvej, kdyby něco. Aha. Kde seš ty? Tady, materca, no. A zase běhám pod nohama. Ah, oh yeah. Co to sakra? Aha. No. Mělo to být krátký informační video, jako Counter-Strike vždycky je. Mám, no. Středně krátký, dejme tomu řekněme. To zní líp. Oh yeah. A nějaká kempa mě, aha. Tadle kempa. No, tahle mapa je napere, tady prostě jde o to, kdo je lepší kemper, jo, a to je... A proto no. Mám 10 killů. Ano. Tady se Blueberry dobře uplatní. Ne, Blueberry patří mezi ty, co někam vběhnou, pozabíjí dva lidi a ten třetí ho zabije. Teď si to řekl přesně, ale mám takový pocit, že už jsi to někdy říkal. Asi ano, ale to je jedno. Jo, takže... Tyhle, to je novinka. Myš ze dřeva. Cože, Uka? Přepni si, seš mrtvej. Jo. Well, what the fuck? Takovou nemám ani já. Takový dobrý, luxus jo. Prostě. Přitom no. To vypadá jak houba nějaká. No, tak jo. Už palí dřeva možná. Ty repráky, to úplně vypadá jak v našem videu. A co je tady to jako? Hovno ze záchoda vypadá úplně. A je u počítače. No, pod tím monitorem. No a to samý je tady v záchodě, jako hovno. Trochu fail, ale tak... Následuj tvé kroky, jestli to jsou tvoje kroky. Otoč se teď. Jo, jsi to ty, dobrý. Aha. Já si nechci již přepínat z tvýho pohledu a chci jenom aj chodit tím volným pohledem. Jasně. Sám lítat ne. Oh, lítat, já... dobře lítám, lítám. Já věřím, že poletí. Ano. Podívám, kde jsou další. Tady je kung fu. Tady se ty. Ne, jenom kung fu a ty. No. Už jenom kung fu. Díky, fakt že jo. Ty se stál. Jo, hele, co budem dělat, když první polovina nebude fungovat? Náhodou, hypoteticky, teoreticky. Proč? Protože třeba se to resetuje vypnutím a zapnutím počítače. Jako u tebe. No, tak to bychom asi mohli už ukončit. Ty kempo. Já jsem kempa, ty tam furt kempíš, jo, dobře ty. A ty tam pořád lezeš. A ty ne, ty tam taky furt lezeš. No a? No a? Ty vole, ty je rozsáhá svíňa. Aha, okay. Oh shit, to seš ty? Ne. Nebo jo? Nejsem, já jsem pryč. Jak jako pryč? Jakože někde jinde, vole. Aha. Tak jo. Ani nevím, kde vlastně... Dobře, kecal jsem, byl jsem to já. Kolik jsem ti ubral? Mám 57 životů. Ty krokos. Krokos. Sorry, jsem to zmatl. Dobrý, vymyslel si novou nadávku. Ty vole, jaký kokos furt mází granáty. Já? Jeb na to. Ha. Taková lama, to je úplně hrozný. Nemáš chodit ke mně zády. A ty nemáš házet fleše jako nějaká lama. Jenomže to jsem nebyl, já házel jenom ten výbušnej. Ne, ne, před, ne, myslím kolo před nahráváním. To byl někdo jiný. Ne, kolo před nahráváním. Ale to bylo jenom chavý. Zase, ty vole, jaká lama. Lama, Ty, aha, to byl někdo jiný. Ty vole, dej pokoj. Jenomže teď zabil ten kufu mě. No to je jedno, tak bychom zase mohli ukončit. Ano. Protože Blueberry může restartovat jeho výborný počítač. Může, protože já jsem s tím měl trochu problém. Ono, jako, je to sice dobrý počítač, to jo. Ale neuchladí tu všechnu nádheru, co v něm je. Takže jsem musel otevřít kryt a teďka už to bude snad v pohodě, no.
Já mám podobný problém, když, ne, vlastně mně se to taky trošičku přehřívá, když jsou ty extrémní vedra, opravdu. Až na to, že ty v tom máš jenom nový procesor a grafickou kartu, takže. Jenom. Jenom, no tak já mám. Jak se to vezme, když to celý stálo dohromady nějak, tak přes 3 litry. Nechlup se. Ne, tak ale, jak se to vezme, jo? Jenom. No. Je to informační video. A právě jsem viděl nějakýho kojota, který zabil jiného kojota. A toho jsem nezabil já. Já myslel, že tady nežijou. Ne. Ne fakt? No dobrý, tak bysme to asi mohli už možná kýpnout. Už to říkám asi po desátý. A já to, a to je jedno. Nevím proč, ale chytám mikrolagy. A to je asi tím interem, jak se dělá. Teď bych chtěl taky něco říct, teď mě to napadlo a teď bych chtěl říct ještě jednu věc, která mě právě zaujala. Na Counteru, když nenatáčím, tak mám 100 FPS, což nepochopím, jestli je to možné, ale mám to non-stop, takže asi to je fakt. Ale ne, že bych se chtěl chlubit, ale teď mě napadlo, jo, mám na počítači, já jsem obří fanda Star Wars, prostě já jsem v prdeli. Právě mě zabili. A já tady nemůžu najít. Musím to našel. Ale to a já mám na počítači jedno úžasný RPGčko, Star Wars, který bych chtěl nahrát, ten nemá nějak úžasnou grafiku. Ale prostě, já jsem to hrál asi rok. A prostě non-stop. Tím chci říct, abyste mu akceptovali, jestli to může natočit. No, jmenuje se to Star Wars Knight of the Old Republic, protože je ze staré republiky, já jsem ale... Prostě je to výborná hra, kterou jsem vždycky obdivoval i já, protože já jsem by taky bývalý, tak to řeknu, fan do Star Wars. Počkat, jenom proto nebo jsi to hrál? Hrál jsem to možná, ale nejsem si jistý, hrál jsem hodně jich. A hrál jsem Jedi Academy a ještě nějaký. Dobrý. No a... Já jsem dřív sbíral takové ty akční postavičky prostě ze Star Warsu a si pamatuju. A teď už ani nevím, kde jsou a prostě... Je to jedno. Hele, právě jsme se zakecali, když už jsme to zase chtěli ukončit. A co je ta druhá věc, kterou jsi chtěl říct? Cože? Říkal jsi dvě věci, chci říct. Je. No tu první jsem řekl a tu druhou taky. Okej. To jsem tě asi neposlouchal, neřešte. No a teda napište nám nějaké ty hry, co máme natočit. Troll, aha, to nejseš ty. Ne, nejsem já jsem někde jinde. Teď už to může být bohodně větší repertoár, prostě tyjo, to je úžasný, prostě kolik toho můžu natočit, já jsem z toho celý šťastný. Takže, si řekněte. No a to by bylo asi všechno. No a... A prej, kdo tu je Kempa? Ale nemluv. Shit, chytám lagy, ale co, je mi to nepříjemné, já s tím videem. Když už jsme na konci, tak já ti poradím, je u dveří. U dveří? No, neví, kde jsou dveře. Já vidím ty dveře. Aha. Ale právě proto se bojím, protože... Kurva! Jo, dobrý. Takhle my si můžeme dostat ban za volek. Jo. A už je konec. Tak tím to končíme a já se loučím a Blueberry taky. Zdar. A uvidíme se příště. Čau.